Super, pátá mise proti Vazírovi. Vypadá zájemně. Vypadá to zajímavě. Tak, chlapi, teď jsem přišel z spody. Kurva, co vám budu povídat? Tak uvidíme, jestli to s váma tady vydřím. Je 15 minut, než toho sráče naproti zabiju. Tak. A do prdele, do prdele. Takže, co tady, je to jednoduchý. Co nejrychleji posadit sípku. Honem. Někam tu sípku musím postavit. Někam musím postavit obchod. Honem, protože za chvilku se budou dít věci. Tak. A obezdí to. Honem. Je mi jedno, jakýmkoliv způsobem to prostě obezdíte. Tak. Koupíme trucha kamenů. Koupíme trucha dřeva. Tak. Sem postavíme tyhle. Sem dáme tohle. Koupíme klasika. Aspoň 30. 30 a do toho aspoň. Tady se všechno nažijeme ke královi, jo. Tak, kameny máme. Máme kameny. Tak. Tak, musíme to prostě celý obestavit, chlapi. Jinak to prostě opravdu nepůjde. Za chvíli vidíte, jaký tady bude horko, jo. No. Pěkně to postavíme. Tak, nechal by si klidně... Takhle bych si nechal průchod. Ups, tady bych dal klidně malou. Nedáme malou. Musíme dokoupit. Tak, všechno bych prostě hnedka poslal. Nahrát. Tak, k tomu bych ještě prohlížel tyhle frajery. Začít stavět malou zeď, protože malá zeď teďka bude taky hrát roli. Hlavně tady v tomhle ústí. Jejich tak všem je problém. Už někam střílí, perto do nich. Berte se do ní, chlapi. Tak, super. Ještě musíme koupit. Tak, dobrý. Kam to pošlem? Něco musíme ničit, jestli se mu povídat. Zničit. Ale ultra kurva rychle, ničte to, jinak je průser. Tak. Dobrý, to bychom měli. Tak. Teď musíme postavit co nejvíce kamenolomů. Útok. Instructions. Moving off. Yes, boss. Kluci, pojďte sem. What? All that way? Dej sem. Až tady tihle frajeři zautočí, tak my už budeme v čoudě. How can we help? We are amazement. Tak už utočí. Znamená, že vy prostě útok. Ty ve strašně rychle to sundejte. Sundejte to, nebo se tady to posadem. Pojďte, jak už to chodí, jo. They are chicken feed.
Můžeme přijat rychlost, dáme tomu 40. Dáme tomu prostě grady. Doufám, že jsem celý zastavený, ty aspoň jednu pošánou cestu. Můžeme klidně přidat trochu tady budovu. To by se bude vadit. Mučit. Tak. Já mám pracovníky, ale ti pracovníci. Tak co hoši, tak co? Jo, dobře vy. Tak pojďte sem. Pojďte sem, klidně vám přidám. Tady a hned to přejedeme všechno. Prostě to musíme co nej... do prdele, už jsou mě. Shit, jo, takhle to nejde. Já jenom, že já nemám lidi, že jo, jako... Čemu mi jsou peníze, když nemám lidi. To nejrychle všichni sráče sundát. Tak co chlapi, už je vás přece jenom víc. Tak. Počkáme teda až. Jde sem. Tady musím přijat prachy. Jinak to do prdele nevidím, tady chcípneme všichni. Archers ready. All in. A message from the wazir. Pacha, hoříme. Pacha, hoříme. No, už hoříme. A dobře. My boy is yours. What you need? Need some muscle. What? Move, you dogs! Yes, Blair's dead! Tak, jelikož... Musíme prostě srovnat. It's a rout. Tak, super. Musíme to zničit, protože tyjo, jinak se to... Jako podívejte, to není možný, tak pojďte. Záhucek dostáváme. Moje košínci se opravdu ani nenou. Tak. A víte, co nám právě došlo? Právě nám došly peníze! Kecám, žrádlo nám došlo. Něco musíme nakoupit. Útok sem. Tak. Chcípněte. Ještě jednou. Super. Tak, ten poslední zbijeme prostě. Typa. Je to dobrý, máme dobře vykročeno. Je to pořád dobrý, peníze se nemáme. Ale máme co, máme hovno. Máme ani to blbý hodinko. Dum. Máme ani blbou... dobře. What? They're
dead. Yes, boss. Teďka mám 55. Tak ty se další vystřílíme. Super. Máme klid, jo, a to je všechno, co musíme řešit. A je. Takže podáme. Nakoupíme. No tak. Yes. Not enough gold. Tak. Yeah. They're chicken feed. We're our mice men. Tak, teď se sejdeme při tomu diskotéka. Tady ještě jeden. Teď to za chvíličku hnedka sundáme. Něco se z toho srabu dostane. Může mi někdo dát pár peněz. Super. Tak všechno tam, všechno nahrát. Jsem trochu ohničku, super. Tak jsem se dokázal představit. Tak. O jedný sráče míň. Tak. Všichni pozabijíte. Mně se vrátí domů. Co vám koupíme? Vám trošku. Když se toho koupíme, tak to třeba. Tak třeba koupenou. Já jim myslím prostě impresiv. Tak. To nebudeme, tady koupíme jednu asasina. Zbytek koupí nějaký žrádlo, nekoupíme nic, protože máme peníze. Teď za to koupím žrádlo. Ještě jinak to nejde udělat. Dáme si penízky. Kluci si možná vrácejí domů. Ne, nevrácejí, protože tady prostě nikdo nezběhl. Ach jo, to je škoda. Tak se ten asasin, tady je asasin. Ten má útočnou formaci. Tak mi pěry ještě vládne. Dají to zrušit. Tady postavit tak. Já myslím, že máme všechno postavené. To je krásný co. Tady je jeden. Tady jeden. Tak co najdete zrušit, zabít. Obranu už máme postavenou jak tak. Super. Takže základ. Koupit nějaký farmy, chlapi. Bez farm se to prostě neobejde. Tady se nevejde. Škoda. Brož. Ah,
We await orders. Recruits needed, sire. Recruits needed, sire. Recruits needed, sire. You are the second. Archers, ready. We await orders. Recruits needed, sire. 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 My boy is yours. Tak kam? Not enough goods. Koupím nějaký paráčky tady, tak. Kamer ten vazír je opravdu jako docela marnej. Takže hnedka nějaký kobyl, je tam už to bude. Všichni asasiny. Dám to na jedno místo. Stavíme pár štítů. Recruits needed, sire. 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 We are under attack. Recruits needed, sire. Recruits needed, sire. Instructions. Constructing siege equipment. Constructing siege equipment. الحصان سريع. اركب الريح. الحصان سريع. بس كوبي لايك. بس كي بيكي. Recruits needed, sire. Recruits needed, sire. Bienvenue. To koupím trochu žrála. Dále se to koupím pár kobylek. A musím je utopnout. Si myslím, už je všechno, co nevidíte. Can't place that there, my lord. A message from the Wazir. Disperse your troops. What are they doing here outside my castle? Can't place that there, my lord. Can't place that there, my lord. Co jsem musím udělat? Běmli. What? They're dead. Yes, boss. A message from the Wazir. We are weak. We will be strong. Yes, Basham, lads. Go ahead. Lend us my shield. Yeah. They won't know what it is. Our mace men. Tak de facto, že máme položeno na holínkách. Kosíme. Tak uvidíme. Message from the was
wazir. Leave my castle alone, you wretched. Tam jsem to asi vyhraný, ne? Přeji vám příjemnou. Brownouts. This was not foretold. I should not die. No! Je všechno. To bylo opravdu jednoduchý. Tak s vámi loučím. Čusínek. We are victorious, sire.